Takže ahoj lidi a já vás vítám u již další, co to bylo, u již dalšího, ne, je to vlastně první let's play na tomhle mém novém channelu a bude to řešení vždycky, to bude vycházet třeba ty let's play tak dvakrát do týdne, vždycky já šetřím nějaký hobby a zkusíme podzemka. Když nic nepadne, tak to nevadí a aspoň tomhle prvním let's play vám ukážu, jaký mám postavy. Takže tady na S27 mám Pax Mekyho, kde jsem válečník, je to vlastně teď můj jediný válečník, já válečníky nerad hraju. A myslím si, že tady máme celkem dobrou průpravu na podzemí, uvidíme. Trochu musím vylepšit to štěstí, protože ten kritik je špatný. No, možná by to mohlo stačit a uvidíme. Tohle je rozhodně lehčí podzemí než tamto a mám víc životů, mám víc síly, no ale uvidíme. Ono je to jako celkem těžký za válečníky porazit válečníky, když máte prostě lepší staty, tak oni vám berou strašně nějak hodně. Ale tenhle pokus to nevypadá úplně, že by se mu chtěl nějak padnout. Já to asi přeskočím, no, viděli jste sami, dáme jak do 10 hub, jako snad padne, no. Tohle je vlastně velká naděje z tohle podzemí. To je škoda, ale fakt by měl padnout, jako stat já to mám, zbraň snad taky. No, tak to je bude ještě zajímavý, uvidíme. Když nepadne, tak to nevadí, ještě jednu houbu do něj dáme. Ještě jednu, jo? Poslední. Cítím to. Tak ne. Nevadí. Tak si tady dáme úkol. Dal jsem tam do toho 5 hub. Vždycky na každé postavě dám nějakých takhle těch hub. A přesouváme se na maminku Dronadovou na S5, kde jsem 180. Elíky tu nějaký mám tady vlastně na výdrž, inteligenci a tu. Protože si myslím, že když jdete do běže, tak je lepší mít tu inteligenci, protože Mák aspoň bude něco brát. Ale nejdřív se podíváme tady na šílenýho žonglera, ale uvidíme. To asi nedám. Jako bylo by to fajn. Level na něj rozhodně mám, jo, to jako jo. Ty jo, to je celkem škoda. Podíváme se na tu věž, to by bylo fakt super, kdyby padla. Var, nic moc. Mage hodně. Tohle bych mohl dát. Pojď. To přežiju, ne? Jo, máme tu věž, tu jsme porazili, já si to uložím. Takže tohle by bylo první podzemí, co jsme dneska sudá na tohle Tinvalindu, nebo co to je. Si moc nevěřím, jak tady máme taky epic naštěstí, tak to asi ne. Jak můžu vám tady ukázat mazlíčky, třeba největší je 25, to je 30, jo, se podíváme se natáčím, Země tam mám 32, stín 37 a oheň 28, no, takže nejlepší můj, ten je stín a uvidíme šílený žongler, to by mělo padnout, prosím. Tak to snad padne. Tak pardon, jsem zpátky a tyjo, ještě dáme na něj jeden pokus. No, tak takhle asi fakt dám, když mě krytne. Ne, co to je? Pardon. Normálně se mi to neseká. Co to bylo? Tohle levelu už bych ho měl dát, jenomže prostě lučišníci jsou na to strašně špatný, na ty mage. Zkusíme jednou věž. S tím si moc nevěřím. Oka? Tak jsme se dali další věž, dneska už druhou. Všechny atributy 209 válečník, to by se mohlo hodit, podle mě se to hodí. No jo, jenže tady by padl, no tohle super, no tak to se nehodí. Ježíš, tady mám už médiu, což je super. A ještě zkusíme tohle. Ale s tou si nejsem moc jistý, ale mělo by to padnout. Aha, ani jeden hit. Kdyby... Co?
Tak a teď ještě zkusím to. Tady. Sherryho žonglera. Tak prosím, nekrituj mě hlavně, Ty kráso. Ale já... OK. Tak ten kryt jsem fakt nečekal. No tak tady jsme sundali 2 věže, což je celkem úspěch. 6 zub a 2 věže, tak to je super. Když tak já budu mít vždycky jak 6 zub. A já jinak jako mimo to neskouším moc. Takže myslím si, že příštím díle, který by vyšel, tak za nevím, 3-4 dny bychom mohli tohle sundat a možná 1 věž a tam tu viděli jste, že jí zbyl taky kousek, takže to bychom nějak mohli dát. Tak tady mám elíky do zásoby a to by bylo z téhle postavy všechno. Jinak můj hlavní channel je Smeky a tohle je Smeky SF, kde teď točím Shakea, protože na mém hlavním kanálu by to bylo podle mě hodně videí a hlavně tady bude to dobrý, že budu mít zvlášť kanál na Shakea. No, tohle je moje S8, kde už jsem 244, padla mi úžasná kytara a už točíme 6 minut, když tak tady mám mazíčky, tady už má 41, 33, 39, 45 a 39. No, jak tady můžete vidět, já mám strašně moc dělal kavu, nebo jako celkem dost. Tady už mám jídlo na zejček pro mazličky. Tady 4 houby, tady nemám totiž to Elík na výdrž, takže si moc nevěřím. Tady se podíváme na věž, ale tu asi nesudáme. Nebo se podíváme taky na tohle. To bychom možná mohli sudat, ale tam musí zabrat, no. Tak Marta vůbec nezabral. Podívám se spíš na tu věž, tam nějaká peřinbaba, nebo co to je. Tu bych chtěl sundat, nebo jako mohl. Asi neměl, ale mohl. Máme na ní pár pokusů. Když tak, jestli chcete, tak já klidně natočím další let's play až díl. Zatím můžu vydat nějaký podzemka. Jak každopádně bude nějaký splachování. Ježíš. Pane bože. Si myslím. Tak. Proč to je tohleto? Tak počkejte. Dobře, jsem tu. A můžu jít na to. Tak musím mám vzít aspoň na 30, no. 42 mega, to je hodně zlý. 36. 28, to já nevemu. Více jak půlku jejich hápek to fakt nevemu. No jo. Lagy, proč lagy? No to už větší šance dá na tamto, myslím. Musí zabrat pomocnice. Hlavně ta. Ježiš. Tak počkej.